vitamin C. Do prdele. To je kvůli tvýmu zdraví. Dělej. Zase taky kyselý není, ne? Kurva, já jsem tam nechala pečku. Nevybu. Jak to? Ty to rovnou polikáš, ne? To je umění. Pojď mě to vítláš do nosu. Kurva, takový velký. Jak to? Se mi krknou. Fuj. Jako fakt nekecáme, je to citron. Fuj. Buď rád, že to není z kořice. Já mám kyselou huby. Zase další pecka. To by se mi vyndala všechny. Ty máte kus. Já to mám další. No aspoň budeš zdravé. Bez to slintám, vole. Nechtěla bych teď někomu dát pusu. Je moje placha. Budeme se... Oh! Budeme se tvářit. Budeme se tvářit, že nám to vůbec nevadí, jo? To se nedá. Je to neinnocent, šum na to. Teď kdyby se to vyplo, ne? Tak by mi to naseralo krapet. Podívej se, jestli to běží. Jdi do prdele. Ty jsi mi dala velký kusy. Ne, nedala, dala jsem úplně půl a rozpůlila jsem si to. Já budu blinkat. Ono to ale nesvítí. To ani předtím. Ty pálí prňák. Nechceš. Ty jsi tam fakt neměla žádnou pečku. Ty vole, to jsem to vybrala dobře. No kurně. Dělej. Tak já frérku. Ke konci, viď? Sežer ty pecky. A můžeš vylízat talíř, ale... Hej, ne. Hej, ono to spadne. Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't